Minulý týden ve čtvrtek 5. ledna už to konečně vypadalo, že v Hlinsku začala ta pravá zima. Husté sněžení, které trvalo od brzkého rána, nepřestávalo ani během dne. Sníh tak ulpíval na vozovce a působil problémy především řidičům. Tradičně při prvotním návalu sněhu skolabovala doprava v kopci na Poděbradově náměstí, kde se začala vytvářet kolona kamionů, které se nemohly do kopce rozjet, a mezi nimi uvězněných dalších automobilů. Situaci musela na místě řídit policie, s čímž jí pomáhala také jednotka hlineckých hasičů. Řidiči tak museli mnohdy narychlo nasazovat sněhové řetězy, aby se z tohoto problematického úseku vůbec dostali. Situace se postupně během dopoledne uklidnila a silničáři se po vyjetí uvízlých kamionů mohli pustit do zprůjezdnění vozovky. Jen během čtvrtečního dopoledne napadlo asi 5 cm sněhu. Odpoledne se však přidal déšť a sníh se začal měnit v mokrou břečku. V pátek se sněžení od brzkého rána opět opakovalo, ale již nepůsobilo takové problémy v dopravě po městě. V následujících dnech však přehánky přecházely ze sněhových spíše do těch dešťových a počátkem tohoto týdne již ze sněhové pokrývky příliš nezbývalo.